Vítám tady na zámečku hlavně všechny děti, které se těší na Mikuláše a na anděli. Vítáme hlavně také hodné děti, které nezlobily a že byly celý rok hodné, tak dostanou snad i nějaký dáreček. Předtím ještě než dojde svatý Mikuláš, nebojte se, přijďte tady k salonku, je tu výborný andělský čaj, čertovský svařáček a vynikající ovarová polévka. Potom pro ty rodiče, kteří nemusí cestou domů držet volant a řídit, tak mohou navštívit Moravský sklípek za hotelem, kde je k ochutnání několik vynikajících vín, tady z Mikulovského vinařství Kosek. Takže potom určitě zajděte do Moravského sklípku a ochutnejte pár mikulovských vzorečků. Já tady ještě přivítám otce Karla Janouška, který je vlastně z kostela od svatého Václava a on vám tady na začátek řekne takových pár mikulášských nebo spíše adventních slov. Dobrý večer všem vám zde přítomným. Při tom očekávání toho svatého Mikuláše alespoň několik informací, kdo to vlastně ten svatý Mikuláš byl. No tak historikové ti by nám o svatém Mikuláši toho moc neřekli. Musíme se vrátit o více než 1700 roků zpátky do města, které se jmenuje Myra, nebo se tak alespoň jmenovalo. Je to v Turecku a dnes to město je úplně z toho historického hlediska nezajímavé. Ale ten Mikuláš, on se tam dostal jako biskup a tehdy velmi mladý. Bylo to v době, kdy ještě nebyla taková veliká svoboda církevní. On se narodil v roce 280 a do Myry přišel kolem roku 300. A jak to, že je tak populární? V čem ten svatý Mikuláš je tak výjimečný? No, on je výjimečný svojí dobrotou a on tu dobrotu vlastně ukazuje stále. Víte, že jezdí, navštěvuje děti, rozdává dárky. Dobrý večer, děti. Byli jste všechny hodné? A jsme rádi, že vás tady čím dál víc i v tomto mrazivém počasí. Na začátek to ode mě stačilo, ale ještě než opravdu začneme, otevřu moudrou knihu, která mě tady prozradí, které děti byly opravdu hodné a které jenom trošičku zlobily. Mikuláši, jenže ztratil plášť, přinesl nám dobroty, mají plné kalhoty. Čer za ní poskakuje, je tomu tam poděkuje. Andílek se ti šťastně, už srdce mu lásky hřeje. Kašparek maličký, nebo děda mráz, rodičky, co tam zvolníky, kašpařiny, píšničky, Vánoce a sníh. Pane, co to neseš venhlavně, nesu koledu, umát se na ledu. Si se na mě věli, koledu nesměli, a ten malý koledo, ten je koledo. Majdalenka a Kulenka s Veronikou a taky Jirka s teďkem Majka